tenhle lehké jídlo. Děti, pojďte, Juliane, Hanko, Emo, večeře. A co máme, mami? O ne, už zase vajíčka, to se není pravda, to máme snad každý den teďko. Mami, a doopravdy, ty vážíš jako dobře, ale v poslední době jenom vajíčka, nemůžeme jíst něco jiného? Třeba špagety, ale já jsem myslela, že ti to bude chutnat, pojď sedni si. Ne, víš co, mami, ty jsi nás naučila říkat ne a já teda říkám ne na vajíčka, jdu do svého pokoje. Jídlo ještě není hotové, Juliane, nebo proč jsi nahoru? Jo, už je to hotový, ale já na to nemám chuť. Ahoj, mami, tak co máme na jídlo? Máme vajíčka a za 5 minut to bude hotový. Za 5 minut? Tak proč jsi mě už volala? Já jsem zrovna položila telefon. David mi zrovna něco vyprávěl. Tak já mu ještě půjdu zavolat, než to bude hotový. Ale prosím tě, už to mám skoro hotový. My nemáme nic na jídlo, já jsem myslela, že mamka volala. Jo, ale až za 5 minut, takže ten čas můžu nějak využít. 5 minut? To je přece hrozně rychle. Já už nepůjdu nahoru, to trvá strašně dlouho. Je, vajíčka, já je mám hrozně ráda. No, Emi, aspoň jeden z vás má z toho radost. O ne, já jsem na něco zapomněla, já hned zase přijdu, musíte na mě počkat. Já hned přijdu. Emo, prosím tě, zůstaň tady, nechoď. Ale mami, já jsem ti to říkala, že předtím, než budeme jíst, jsem chtěla trošku uklidit svůj princeznovský zámek, tak to teďka ještě rychle udělám. O, Emi, prosím tě, to už jsem udělala, můžeš se posadit. Co, mami? Já jsem to chtěla udělat sama, ty nemáš u mě v pokoji co uklízet. Ale já jsem nevěděla, že ti na tom tak záleží. Já jsem teda teďka pěkně naštvaná a půjdu raději nahoru. Ty vajíčka si můžeš sama sníst. To snad není možný. Tyhle děti, já jsem vařila a nikdo to nechce jíst. Ahoj, Kláro, já už jsem doma. Co se děje, Kláro? Vstávej. Co vstávej? Já tady nespím. Udělala jsem jídlo a to nechce vůbec nikdo jíst. Udělala jsem to úplně nadarmo. Ale Kláro, uklidni se. Já mám každopádně hlad. A co máme? Ale víš co? Já to tady teď všechno v kuchyni dodělám a pak si můžeme udělat pěkný den, dokonce i bez dětí. Co by si na to říkala? Jenom my dva. Tak, ty si odpočiň, já jsem tady v kuchyni a všechno udělám. Děti, jídlo je hotové. Máme znova vajíčka. Děti. No, tak. Nikdo nechce, tak to zůstane pro mě. Ach, Martine, já myslím, že z toho tedy vůbec nebudou mít děti radost. No, dneska mi je to ale docela jedno. Někdy potřebujeme čas jenom pro nás. A já to řeknu i našim dětem. Tak děti, pojďte dolů. No já doufám, že nám dá něco normálního na jídlo, třeba špagety. No, tady nic není, nikdo nic neuvařil. Tak, všichni tady zůstaňte a ty obzvlášť, Juliane. Vy můžete jíst později, až přijde vaše paní na hlídání. Co? Jaká paní na hlídání? O čem to mluvíte? My tady nikoho nepotřebujeme, nějaký cizáky. Ne, tati, nenechávajte nás tady samotný. A kdo to vůbec zase bude? Juliane, nezlob mě. Tak, my s maminkou si dneska uděláme malou přestávku a půjdeme bruslit. Je, to budete mít pěkný, takový malý rande. To si pěkně užijte. A kdo nás bude hlídat? Přijde Lenka. Ne, Lenka dneska nemohla, ale pošlou nám nějakou jinou paní, ta má hodně zkušeností s dětmi. Víš, ty agentury. A už někdo zvoní. Tak už konečně otevřete. Já jsem ta paní na hlídání. Dobrý den, vy jste Molly? Já jsem paní Dvořáková, maminka. Já jsem Molly a vy jste paní Dvořáková, no. Já jsem ta paní na hlídání. A to jsou tedy naše 3 děti. A je to Julian, Hanka a Emma. Jak roztomili. Ahoj, my maličtí. Já jsem Molly.
vaše nová paní na hlídání. Tati, to je teda dobrý vtip. Já tomu nemůžu uvěřit, že tady Molly jako naše paní na hlídání, no. To bylo teda vtipný. Juliane, probuď se, to se ti jenom zdá. Hanko, děje se to doopravdy? Ale Juliane, to se ti nezdá, ale uklidni se, ta nám nic neudělá. Jo, Juliane, uklidni se, to už nějak zvládneme. Molly vůbec není tak strašidelná. No, tak já vidím, že si s paní budete rozumět a já vám přeju hezké odpoledne a hezky si to tady užijte. Tak ahoj. Tak si to užijte. A vy tři, jestli mě budete zlobit, tak vám ukážu. A teď musíme udělat něco na jídlo, mám strašný hlad, ale nechci žádná vajíčka, pořád jim vajíčka. Je, Molly, já mám něco na kalhotech. O, to je nechutné, to se musíš převlíknout sama. Ne, to byla jenom legrace, já už chodím normálně na záchod. Tak, děti, a co se doteď stalo mezi mnou a vámi? O, teď zapomenu to. No, tak to každopádně. A já myslím, že tak strašná strašidla to taky nejsou. Molly, já myslím, že jsi docela hodná, ale musíš mi ukázat nějaký pořádný strašidelný triky. No, ale já ještě uvidím, co se teda stane. Tak, a teď co tady máme teda na plánu? Paní na hlídání dělá jídlo. Máte hlad? Já mám strašný hlad, Molly, ale ne žádný vajíčka. My pořád jíme vajíčka, třeba špagety nebo tak. No dobře, tak si tedy uděláme něco opravdu dobrého. Mám tady hrnec a pár přísad. No ty tady nemají vůbec nic v lednici. Musím si to tedy obstarat sama. No vypadá to opravdu dobře. Moje známá polévka, starodávný recept. No, to chutná opravdu strašidelně. Děti, jídlo je hotové. Co je tohle? To je polívka nebo špenát? Tak, jak vám to chutná? No, já to musím nejprve ochutnat, je to trochu horké. A co to je, Molly? No, pěkné, že se ptáš. To je moje želví polévka. A co? Želví polívka? To bylo jasný, že nás takhle napálíš. To tedy raději vajíčka. Já teda nevím, mě to ale docela chutná. Špenát by byl horší. No, tak aspoň jednomu z vás to chutná a váží si toho.